Já vám moc gratuluju, jste náš 100 000 návštěvník od rekonstrukce od května 2015. Takže moc gratulujem, máte od nás tady prezent a vstupné zdarma. Děkujeme. Já se zeptám, odkud jste přijeli? Z Uherského Hradiště. Byli jste v Hradci nebo někde v okolí? Ne, to je poprvé, tak jsme zastavili. A Bílá věž, uslyšeli jste od ní předtím už? Až teď. Přiznávám, že jedeme z Hořic, takže projíždíme pouze Hradcem, takže první naše zastávka tady na náměstí a milé překvapení teda. Moc příjemné město. Máte za sebou prohlídku z Bílé věže, jak se vám líbila? Je to zajímavé, já jsem v Hradci nikdy nebyl, takže ani jsem nic takového nečekal, že bych tady našel. A hlavně ta rekonstrukce je tak výrazná, zajímavá, že to propojení těch prvků je úplně úžasné. Kam se chystáte ještě v Hradci? Rozhodně na kafé. Rozhodně na kafé a chceme si to projít, protože když jsme viděli při tom příjezdu, jak Hradec vůbec vypadá, tak nás zajímá, chceme se projít. Tak ať se vám daří, děkuju. Děkujeme.